vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Satirickou komedii o úředníčkovi, který se vyšvihne na vedoucí místo. Komedii o muži, hledajícím útěchu na venkově. Nebo drama dvou slavných osobností s podobným osudem. Archimedův zákon, rodinné trampoty, oficiála třísky nebo divoká srdce. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.